prostě oni jdou zase oba do mě, kámo. To je ale nudná hra už prostě. Prostě tady jsou dva tejpce a zase do mě do piči. To je krásný hit za 26. Dvakrát po sobě nebo? Ten, nejhorší, že ten typek je slabý prostě. 80, jestli by měl volat. No prostě SN Wilda. Děcko vymrdaný kámo, když jsi slabý, jak mě nesnajpí ty kokota. Valej, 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 valej! Neučeš si jeho orbu. No, ty myslíš co jako? No, to bylo fakt chytrý. Tak to jsi dělal ty, vy jo? Co jsem dělal já? Kurva, on tam čupěl celou dobu. Co? Viděl jsi ten snipe? To ale ty. To vždy ráno na diskry. Jo. Ale já se nedostal s tím se. What? To bylo dobrý, až nejde, protože jsme snipovali mej. Pičo kámo, přiběhne AKčkem do držky, vole. To si jen jeho skrim a mi tam stream snipuje, vole, 7 lidí do piči. Říká, že nejsou klipy nikde do piči. Já mám to jenom válo, že nejsem tady udělal. Ne, jo, ne. Nejlepší je vole, že tady nebyly arény, vole, my jsme prostě s tím přebyli ve skrmě, jak kokl ti přijedaný. To se já kamo. Máš mi říct, co dělá do piče. Tam stoval. On se prostě jde do kouny. Ten na smrtě nic nepřítele. Třeba si dává to dělat, že jo? Třeba potřebuje adepsat na Twitter. Ježiš, já budem mít 0 ping, že jo? Ty pič, on fakt má 0 ping. A on je v tý kouně, to nemá cenu. Jo, to je jedno, zkuš tam, dělej. Dělej, zkuš tam. Kamo, ty tam skočí. Samozřejmě, no, to je jedno, stejně tady je třetí zase. Dosávám jako každým fightu, že jo? Ježiš, ty jebane, jo, mám prostě čarčku a jsem tam neskočil. Kdybych tam skočil, tak by tady třetí nebyl. Kdybych tam na zap, jo, mám ty fighty další. Tak jo, tomu nevysvětluji, jo, neslapej. Jo, no, to je tak. To je tak, když hra komu. To je fakt zábava, ty pičo. Skoč do toho! Piče, kam umgrálovka, viď? Falcon Classic? No protože jak drpí FPSka do kundy? Season 15. Kamo, můžeš to editovat, když máš... To je Magor. To je zasraný Magor, kamo. On má čárčku a skočí mi do ksichtu. Třeba 20, 30 HP, tak jak je půjčoval, tak jsem mu dnesku čarčil a třeba 140 HP, tak jak kokot. No, píče. Tak jo, bylo to. Já pobavil jsem dělal. Jo, jo. Ty pičo, dobrá storka, zajebal. Zajebal. Takhle se hraje s Dragon, jak ten tapek, viděl jsi to? On stál 2 metry. To by tam musel jít Vortek. Ne, sorry. Vortek už čeká na invite. Mě to jako skončilo. To není moje. A! Můžeš říct, co zase vymýšlí tenhle tapek? Ježiš, on má lefr. Kam to je nejlepší? Jak prostě vidíš, jak to jítky se nějak si tady. Kurva, ty radši se tak dobře. No, skup. Bup ty! To je náš, že se musím dívat na tý pouště nahoru, abych viděl, kolik mám nábojů. Kamo, já jsem vystřelil třeba 4 shoty a teprve jsem ho kreknul. To byl ten, co vyhrál kontroler to. Ten cash cup, nebo co to bylo. A pičo! Kam mám za 20. On je dá takový... To je Violet. Já jsem to tapeko dal 50 white a on jde do boxu. Já
Můžu mu prosím něco ubírat, kámo, tou takou. Nevadí, trošku. Teď jsem dal cosplay na ty hráče tady. Kámo! Mě prostě vyběhne ty píčony god. Má prostě gody, on je na páčkách. Prostě jde ten týpek. Že on je prostě jde, zase minus 150, ale zase mě jde prostě. On prostě doufá, že bys střelí. On má prostě modrou nebo zelenou taku a dává mi větší bomby, no. Jako bohužel, nešlo nic. On je zase vyběhne prostě. To čekej. Kamo, jak mě může dát větší damage? Já mám prostě fialou taku, on dává víc, kámo. To je extra do píče. Kamo, ono tříkala zase vyběhne a půjde tříkala zase prohraje ten fight. On je prostě zase stří někdo. To je fakt zábava, no. Můžeš ho jít zabít už? Ne, nemůžu. Před mě stří někdo jiný zase. Ty dobí jich autíkáš. No, protože on je utíká, vole. No, tak ty jsi extrém. No, ty jsi ale brutálně slabý. Tam tam ryby, buď vende. Aha, díky za radu. Jasný. Evetro, když může, rád pomůže. Jo. Prodáš tu sračku, máš něco jít než rád Fortnite. Bohužel. Na týhle sračce se na mě dívá nejvíc lidí. Máš na něco víc než hrát Fortnite, máš třeba volem, když jsi se dvě hodiny speedrunovat Minecraft jako to. A to je pravda, no. To je fajn. Nic jiného nemíš těch, co to a pak ještě umím mít CSko než retro. Toho akorát jde chat, vole. Počkej, ty jsi lepší v CSku vlastně retro, že? A to asi na to něco bude, no. Jo, bude. Ty máš tady, tady. Jo. Jako spíš, jo. Spíš ne, ale tak víš co. No. To spíš... na tom se nějak vortex. Kurva. Vidíš, že čupí. Co? To jako ještě neměl pod 100? A jim jutlej? Moc si nejde ti toho, srdcář. Hlavně, že do toho dáváš srdíčko. Tady někdo bude, ne? Jo, on tam fakt někdo je. On tam fakt přehodil brokovnici v tom keři. Tak tam běž, ne? Mrdám. To co uděláš? Pičo, kámo. Woo! Pičo, kámo. Nevadí, to nebylo close, hoši. Chillujem. Ok, jdem. A! Co? Tf, to na něho vidím jako, nebo to bylo venku? Čekáme tady, že to je jenom dva. Ne, to bude těžký soudle. Je, on to prohraje. To bude fakt. Poflexíme edity. A, nevadí, Skylar klasy. Já neudělí triple edit. Jsi noob, ty nemíš ani triple edit. Ty jsi klauna. Čum, jak si, týpeček si šel na high, ne, když jsem fightil. Chce ne, tý hovina. Okay. Hraju, no. Hraju, nech ho vyhrát. To víš, jo. Jo, a pak jde YouTube video s názvem, nechal jsem ho vyhrát. Nechal jsem vyhrát, ne, ne, dal jsem mu jeho první win. Dneska to jeho první win nebude, bohužel, ale. Dneska ho mrdám. Musí si ten win vybojovat, ne ho dostat zadarmo. Já nejsem charita, bro. GG.